Vítejte na víkendu podpory. Já se jmenuji Sabina a vytvořila jsem centrum Inspirála Plzeň. Je to centrum kundalini jógy. Taky jsem fyzioterapeutka, aromaterapeutka. A nabízím pravidelné lekce kundalini jógy, nabízím meditační setkání, setkání pro ženy. Občas někam vyjedeme. A více informací o kundalini józe můžete najít na www.inspiralaplzeň.cz. A od léta máme YouTube kanál, kde můžete najít inspiraci na domácí praktikování, domácí cvičení nebo meditace. Takže jste vítáni. Tady na víkendu podpory zastupuju tělo. Všechna naše těla, aby jsme tělo vnímali, aby jsme cítili, co se v něm děje, aby jsme cítili, co se děje v srdci, aby jsme tomu rozuměli, naslouchali a dovolili si to následovat. Dovolili si to následovat hned, protože tahle transformační doba už nebude čekat, jestli se rozmyslíme. Takže jsme podporovaní v tom následovat pocity v těle. Kundalini yoga je unikátní v tom, že spojuje pohyb, cvičení, relaxaci a meditaci, všechno s vědomým dechem. A kundalini energie je energie naší tvořivosti. Je to božská jiskra v nás, v člověku. Tu energii máme všichni, i ženy, i muži, děti, všichni. A kundalini yoga s ní vědomně, elegantně a jemně zachází. Takže nabízím praktickou ukázku kundalini jógy, kterou můžete dělat venku, doma, v pyžamu, u postele. Nepotřebujete na to nic významného, stačí vám jenom podložka a pohodlné oblečení. Takže jdeme na to. První se naladíme mantrou ONG, ONG. Ta mantra nás propojuje s vesmírným vědomím. Kundalini yoga se říká, že je taky yoga vědomí, takže mantra ONG, kterou děláme na začátku lekce, nás s tímhle vesmírným tvořivým vědomím propojuje. Spojíme si dlaně, aby jsme propojili pravou a levou půlku těla, ženskou a mužskou polaritu v nás a pravou a levou hemisféru. Uvelebíme se na zemi, aby jsme cítili váhu těla na sedacích kostech, aby jsme cítili zemskou stabilitu a jistotu, to propojení se zemí. Máme vytaženou páteř, můžeme si představit nad hlavou sluníčko a ten paprsek, jak prochází, nám porovnává páteř. Takže spojíme dlaně, palce na srdeční čakru, lokty uvolněný a uvelepme se v našem těle, v našem domečku, v našem chrámu, v našem posvátném grálu a vnímejme každou vteřinu, co se uvnitř těla děje. Zavřeme si oči. Můžeme stočit vnitřní pozornost na třetí oko mezi obočí do centra naší intuice. Hluboký nádech. Hluboký výdech. Nádech. Výdech.
nádech a začneme. Hluboký nádech a klid. Klid je čas na jemňunký zadržení dechu. Vnímáme, jak jemně aktivujeme střed pánevního dna. Výdech a klid, zase jemně zadržíme dech. Pupík jde při výdechu, jemně k páteři. Střed pánevního dna se aktivuje jemně nahoru. A volný dech. Vnímáme, co se teď děje v těle, jak proudí energie. Co se děje v srdci, v hlavě, v mysli. Pokud je to příjemný, můžeme nechat zavřený oči, pozornost pořád na třetím oku. Začneme dechem. Dáme si svým způsobem hvízdací dech, ale není to o hvízdání, je to o našpulení pusy, jako když chceme hvízdat. To hvízdání ani nemusí vyjít. Nejdřív budeme nadechovat nosem, pak hvízdáním, pak to otočíme. Budeme nadechovat hvízdáním a pak vydechovat nosem. A pak si to dáme obojí, nádech i výdech, hvízdáním. Hvízdání nám zvědomuje propojení s naší duší. Pojďme na to, první část. Nádech nosem, výdech, našpulená pusa, jako když chceme hvízdnout. Teď v druhé části to otočíme,
Budeme nadechovat, jako když chceme hvízdnout, a vydechovat nosem. A přejdeme do třetí části, kdy budeme nadechovat i vydechovat s našplenou pusou, jako když chceme hvízdnout. Zavřeme pusu a hluboký nádech nosem a klid.
výdech a klid. Volný dech a vnímáme teď pocity v těle, proudění energie, jak se teď máme. V tomhle stavu, pokud se nám líbí, můžeme zůstat ještě chvíli, anebo se můžeme pozvolna každý podle svého protáhnout a přejdeme pozvolna na cvičení. Můžeme se vrátit zpátky do příjemného sedu se skřiženýma nohama, nebo si můžeme sednout na paty. Dá se cvičit i v sedě na židli nebo na posteli, takže já si třeba pro ten následující cvik zvolím sed na patách. A začneme se pozvolna prohýbat a vyhrbovat. Je to pohyb celý páteře, včetně krku a i hlavy, a vždycky ten pohyb začínáme od pánve. Sedíme na patách, protože v tu chvíli je pohyb pánve a tím pádem páteře největší možný. Ale, jak jsem říkala, dá se sedět ve skříženém sedu, dá se sedět v sedě na židli. Ale vždycky zkusme si uvědomit sedací kosti na patách, nebo na zemi, nebo na podložce. A nejdřív zhoupneme pánev dopředu a pak následně se prohejbá bederní páteř, hrudní páteř, krk, hlava tak, jak je to příjemný. A pak se zase zhoupne pánev na druhou stranu a vyhrbuje se postupně páteř od spoda. Hlava jde jako poslední. Dopředu, když se prohejbáme, tak je nádech. A když vyhrbujeme, tak je výdech. Může to být velmi pomalej, vědomý pohyb. Tohle je jeden ze základních cviků na páteř, aby jsme ji udrželi zdravou. A nebo když nás trošku bolí, tak aby se vrátila do zdraví. Je to cvik, který umí uvolnit blokády, bolesti, který umí propojit celou páteř, všechny čakry, takže nám dovoluje i vnímání toho propojení dolů do země, nahoru, do vesmíru, ke slunci. Je to cvik, který udržuje všechny žlázy aktivní, pomáhá zvětšovat plicní kapacitu a tím, jak hrudník má velký rozsah pohybu, tak aktivuje naše srdíčko, aby jsme vnímali srdce, aby jsme vnímali srdce, co potřebuje. Vyhověli mu, vyhověli sobě. Nechme si teď klid a další pokračování.
Jestli je to příjemný, ještě můžeme pokračovat. Pánev a páteř, když se víc prohřejou, tak nás sami přirozeně pustí do větších rozsahů pohybu. Všechny pohyby můžou být velmi příjemný a přirozený, jde to samo. Vnímáme, co se teď děje v těle. Pokud máme chuť, můžeme si zkusit rychlejší tempo, ale pořád tak, aby nám to bylo příjemné. A vždycky začínáme od pánve. Můžeme si pohrát s tou rychlostí. Rychlejší pohyb je možná víc na probuzení, aktivování, ten pomalejší. Na uvolnění, na vědomí uvolnění. Tenhle cvik je úplně bezpečný, můžeme ho dělat každý den i několikrát. Zastavíme pohyb na středu s rovnýma zádama. Nádech a klid. Výdech, klid. Volný dech a ještě chvilku zůstaneme v klidu, bez pohybu, jenom si otočíme ruce dlaněma nahoru a vnímáme účinek toho cviku na naše tělo. Vnímáme, co se teď děje uvnitř v našem těle a možná vnímáme sebe i přes hranice naší kůže. Možná vnímáme svoji auru. Svoje energetické prostředí. Dáme si další cvik. Dáme si psa. Takže jsem připravená na psa, v kleči na čtyřech, dlaně jsou pod ramenama, kolena pod kyčlema. To je klasický pes. A my si můžeme dát, aspoň zpočátku, trošku výzvu pro nervový systém. Psa na špičkách prstů, to se nám v tuto dobu báječně hodí mít pevný nervy. Takže si nastavíme ruce na špičky prstů, tak, aby prostředníček, střed, zápěstí, střed lokte, střed ramene byly všechny v jedné léně. Stačí, když na těch špičkách prstů budeme jenom chviličku, nemusíme tam být celou dobu. Můžeme si to zkusit, ohneme si nohy v kotníkách, opřeme se o dlaně, o prsty nohou a vystrčíme zadeček. Paty jdou do země nebo co nejblíž k zemi, vnější i vnitřní pata, srovnáme záda, hlava je v prodloužení páteře, natažený lokty a jsme na těch špičkách prstů, klidnej hluboký dech a pokud by to bylo moc velká zátěž na prsty, třeba nejsou zvyklí, tak můžeme přejít na dlaně. Položíme jednu dlaň, položíme druhou dlaň, srovnáme si záda,
Rozložíme ramena, natažený lokty, klidnej, hluboký dech. Může to být buď statická pozice, anebo se s tím můžeme pohrávat. Můžeme si pokrčovat kolena, vystrčíme zadeček, tím se možná trošku víc srovná páteř. A po chvilku zase dotáhneme kolena a obě paty přiblížíme k zemi. Nebo můžeme pokrčit jenom jedno koleno a pustíme bok dolů. Pozvolna natáhneme druhý koleno. Natáhneme. Pokud máme chuť, můžeme se vrátit ještě na chvilku na špičky prstů. Klidný, hluboký dech. U toho psa si hlídáme pořád rozložený ramena a vnější i vnitřní patu co nejblíž k zemi. Pokud by jsme nedotáhli kolena, nic se neděje. Klidně si necháme pokrčenější kolena, ale hlídáme si opravdu rovný záda. Psa děláme tak dlouho, jak je nám to příjemný a jak je nám to milý, jak to v tuhle chvíli, zrovna dneska, můžeme udělat. Takže můžeme možná skončit hluboký nádech a klid. Výdech, klid. Volný dech, vrátíme se zpátky. Na kolena, dosedneme na paty, ruce dlaněma nahoru a vnímáme, co se teď děje v těle. Toho psa mám moc ráda i proto, že když jsem hlavou dolů, tak se propojuju víc se zemí. A když sedím s hlavou nahoru, tak cítím, jak vypadaly ty zbytečnosti a ta prázdná hlava, jak je napojená na zem, tak se vlastně teď může čistěji, plněji napojit, nebo vnímám to napojení nahoru, na vesmír, na slunce. Takže pes je pro mě silným propojením země a vesmíru, který se snoubí ve mně, který ve mně tančí. Další cvik jsou kruhy celým tělem ve stoje. A taky uvolňují celou páteř, nechávají velkou pohyblivost, propojují energii, nechávají proudit kundaliny energii. Zkusme myslet na to, aby jsme v předklonu uvolnili, vyvěsili hlavu. V tu chvíli můžeme vysypat z hlavy, co tam nepotřebujeme, co se tam točí pořád dokola a zabírá tam místo. A kdo má zdravou páteř, tak může jít nahoře záklonem. Ruce můžou být klidně volně podél těla, nohy trošku na větší šířku, než je pánev. Zvolme si jeden směr, za chvilku půjdeme i na druhou stranu. Pojďme na to. Nahoru je nádech
a dolů výdech. Můžeme mít zavřený, otevřený oči, jak je příjemný. Jdeme na druhou stranu. Až budeme hlavou nahoru, zastavíme pohyb, nádech a klid. Výdech, klid. Volný dech, vnímáme, co se teď děje v těle. Můžeme si všechny tři cviky zkusit každý den. Můžeme si je zkusit i několik dní za sebou. Ono to vypadá, jako by jsme skoro nic nedělali. A právě v tom je ten účinek. V té lehkosti, jemnosti, v tom následování těla, v tom přirozeném pohybu. Takže kdybychom chtěli přijmout výzvu, tak v kundalini józe je takový první čas, kdy se něco dělá 40 dní. 40 dní známe, jako 40 dní půstu, třeba před Velikonocema, 6 nedělí a tak dále. Je to čas, kdy se pravděpodobně vymění krev v těle, takže se obnoví celý člověk. Takže můžeme cvičit každý den po dobu 40 dnů.
a pozorovat, co to s náma dělá. Po cvičení je dobrý si dát relaxaci, odpočinek, ležet na zádech, přikrýt se dekou, aby nám bylo příjemně, protože jsme se tím cvičením trošku zahřáli, tak aby tělo nevychladlo. Pojďme na relaxaci. Vnímáme svůj dech, prodloužíme výdech i nádech. Pozvolna se začneme probouzet, pohybovat, protahovat. A připravíme se do pohodlného sedu na meditaci.
Na závěr si dáme meditaci znovu zrození. První část je nádech našpulenou pusou. Je to podobný, jako když chceme hvízdat, ale ten nádech je velmi intenzivní a co nejdelší. Netrvá to dlouho, takže zkusme jít do intenzity. A výdech je krátký. Uděláme to párkrát a v druhé části si budeme představovat, že v těle máme plamínek a ten plamínek je kouzelný a umí spálit, propustit a uvolnit to, co nepotřebujeme, to, co je připravené, aby odešlo. Nemusí to být nic konkrétního, můžeme jenom uvolňovat, co je potřeba uvolnit. A někoho možná budou napadat konkrétní věci, takže může uvolňovat negativitu, může uvolňovat strach, může uvolňovat bolesti, obavy, zlobu, všechno, co nás napadne a zdá se nám díživý, může v této meditaci propustit. A v závěru můžeme cítit svoji energii, svoji záři, svoje světlo, který je uvnitř a možná roste, vyživuje celé naše tělo, vyživuje naše energetické obaly, auru, vyživuje celou naši bytost a to světlo, když ho máme dost, září do daleka a možná můžeme to světlo nabízet i našim blízkým a lidem, kteří jsou okolo nás. Takže pojďme na první část. Propleteme si prsty, takže levý palec je nahoru, ale vlastně špičky palců jsou spojený, můžou být spojený i špičky malíčků a dlaně si dáme na srdeční čakru. Lokty jsou do strany jako křídla, máme rovný záda, zase zadeček, uvolebený, propojený dolů, hlavu nahoru. Zavřeme si oči, stočíme pozornost na třetí oko mezi obočí a jdeme do toho intenzivního dechu, kdy dlouze nadechujeme, takže se nám tváře vcucnou k zubům a pak je krátký výdech. Pojďme na to. Zavřeme pusu, hluboký nádech nosem a klid. Hluboký výdech. A teď si představujeme v těle svíčku, která umí spálit, uvolnit, propustit cokoliv, co nepotřebujeme. Starý, přežitý návyky, stereotypy, emoce, které nás tíží. S každým výdechem může odcházet něco. Nemusí to být nic konkrétního, ale možná nás napadají konkrétní věci.
hluboký nádech, klid. A můžeme vnímat svoje světlo, svoji záři. A výdech. Nádech, klid. Vnímáme to světlo, který je uvnitř, rozšiřuje se. Rozšiřuje se dál, možná do daleka. A výdech. Ještě jednou nádech, klid. A užíváme si vibraci svojí záře. S výdechem povolíme ruce. Hluboký nádech. S výdechem otevřeme oči a rozloučíme se společně i s Kundalini jogou, mantrou Satnam. Pravda je mojí podstatou, žiju v pravdě. Protože pravda je to nejjednodušší, co můžeme žít. Děkuji vám za pozornost. Více informací o Kundalini joze najdete na www.inspiralaplzeň.cz a od léta na YouTube jsou návody, jak si zacvičit doma. Budu se těšit. Napište mi maila. Třeba se uvidíme na lekcích nebo někde. Ať se nám všem daří. Naschledanou. Spojíme dlaně. Přiložíme na srdeční čakru. Vnímáme sebe, zemi, vesmír. Všechno možná v jednotě. Hluboký nádech. A výdech. Nádech. Výdech. Nádech a třikrát Satnam. Moc ráda poděkovala Avě a celému týmu okolo ní i všem jejím jemným, jemně hmotným přátelům, který tohle celý nakukali. A jsem vděčná, že jsem mohla být součástí víkendu podpory. Těším se. Naschledanou, naslyšenou. Mějte se.